Lukostřelkyně Šárka Musilová a koulař Aleš Kysý. Dva trutnovští sportovci, kteří z letošní paralympiády v Tokiu dovezli do Podkrkonoší hned 3 medaile. Šárka 2 stříbrné a Aleš bronzovou. Za úžasný sportovní úspěch je ocenilo i město Trutnov, které je také podporuje. Trutnováci musí být na své handicapované sportovce hrdí, protože to je prostě známka obrovské vůle, píle prostě a snaha to nezdat, jo, a prostě ukázat té společnosti, že prostě ty výkony jsou schopni dávat, a to si myslím zaslouží ocenění. Dvě soutěže a získat dvě medaile, to jsem upřímně nečekala ani já, takže úžasný pocit. Ta medaile není jenom moje práce, ale je vlastně i těch trenérů a lidí kolem mě, kteří mi pomáhají. Protože vozíčkář prostě bez asistence nemá možnost jak sportovat. Já jsem si v podstatě uvědomil to, že jsem bronzový až na stupních vítězů. Takže to nebylo vysloveně hned po tom závodě. Oba sportovci už za sebou paralympiádu měli. Šárka 1, Aleš dokonce už 4. V Tokiu, které bylo kvůli covidu jiné, jim ale chyběli diváci. Pro mě to tam chybělo, protože jsem to zažila v Riu, tak vím, že s těma divákama je to úplně jiná atmosféra. Když jsme měli volnou ruku, mohli jsme mít volnost pohybu a tak dál. Tohle to všechno bylo tím Tokiem zavřený, my jsme nikam nemohli. Jsem se do Tokia těšil, ale nebylo to ono. Oba paralympionici dostanou za medaile také finanční odměnu od Národní sportovní agentury. Za bronz je to 1 200 000, za dvě stříbra zhruba 2,5 milionu korun. Milionové sumy ale většinou stojí samotná příprava. Ta se teď bude směřovat na letní paralympijské hry v Paříži v září 2024, kam se oba chtějí dostat. Ani nevíme, kolik na to budeme mít financí, nevíme, jaký budou vypsané závody, nevíme, kam pojedeme a kolik toho za ten rok budeme nějakým způsobem absolvovat. Jo? Takže my tohle se dozvíme v podstatě až někdy začátkem roku nějaký. Ten únor, březen, kdy pak podle toho budeme plánovat celou tu sezónu. Tím, že letos byla paralympiáda, tak nám posunuli mistrovství světa z letošního roku na příští, ale zároveň bude mistrovství Evropy. A 2023 je rok, kdy bude Česká republika mít první mistrovství světa v paralukostřelbě v Plzni, takže tam vlastně budeme bojovat o první místa na paralympiádu do Paříže. Jsem mi popřál, aby na příští olympiádě byly ještě lepší, aby nám to zlato do Trutnova prostě přivezli.